samý písek. Však to je Moravská Sahara. Váté písky, a ne po našem Moravská Sahara. Váté písky je území chráněné jako národní přírodní památka. Nachází se na jižní Moravě, na Slovácku a na ploše 100 hektarů. Fíha, to je ale moc. Samotný vznik tohoto ojedinělého úkazu odborníci vysvětlují různě. Podle některých geologů sem koncem doby ledové větry navály 10 až 20 metrovou vrstvu písku. Ve skutečnosti ale písky pochází ze sedimentů řeky Moravy. Je divej, divizna. Fialová. Ano, to je totiž divizna brunátná. Neměl by tu být ještě kevil písečný, kriticky ohrožený? Nejsou to tady tyhle vlasy? Asi ano. Máme hanom u nás na Magavně. Co děláte vy, bravaši? Vždyť to jsou andělský vlasy. Co je tento ježek? Paličkovec šedavý. A co toto? Není to smil písečný? Ne, není. Z mořských usazenin vyval vítr před 10 000 lety. Jejich nejjemnější části. Tyto písky jsou z geologického hlediska hodně kyselé a dosahují mocnosti až 30 metrů. Současné přesypy jsou pozůstatkem dun, které v těchto místech vznikly před mnoha tisíci lety. Svým půdním složením jsou váté písky podle laboratorních rozborů dalším unikátem. Shodují se s nejsušší pouští na světě, asijskou pouští Gobi. Co to tady roste? Tady roste jmelí. Chytil jsem brouka, to je krasec měďák. On kouše. Písek z Moravské Sahary je proto hojně využíván pro výrobu omítek a střešních krytin. Kdo to tu objevil? Bývala tu doubrava ještě do 13. století. Hustý dubový porost, ale od 14. století lidé postupně dubový les vykáceli a tím se odkryl pravěký písek. A co je tady? Tady je pískovna. Tady se těží ten pravěký písek. A není ho škoda? A dejme ho do muzea. Bývaly tu písečné duny a dokonce i bouře podobné těm v Africe. Tady jsou váté písky a po našem Moravská Sahara. Je to národní přírodní památka. Tenhle písek je stejný jako na poušti Gobi. Gobi je nejsušší poušť na světě. Tajemství Moravské Sahary. Severní část roviny Dolnomoravského úvalu pokrývá lesní masiv Doubravy. Rozkládá se od Hodonína k Bzenci. Je to pravý raj houbařů, myslivců i milovníků přírody. Krajina ponořená do ticha je bohatá na zvěř i ptactvo. Mohutné stromy mají ve svých větvích důmyslně spletená hnízda čápů a volavek. Ve vzduchu poletují motýly, vášky a šídla. Bzučí včely a čmeláci. Nechybí ani jinde vzácné kudlanky a roháči. Lze slyšet i zpěv cikád, které zde mají horní hranici svého výskytu. Proto se ani nechce věřit, že ještě před 150 lety jí popsal pan Malota takto. Jemný žlutavý písek pokrývá celou krajinu. Písková poušť je bez minulosti, neboť to, co je tu dnes, včera nebylo a zítra se promění vlnami písečných přesypů. Co to máš v té ruce? Ještěrku. O svůj život tu bojují trsy řídce vyrostlé travičky, ukrývající před nelítostným sluncem malou myšku nebo ještěrku. Žhavý písek je neustále modelován větrem. Mírný vánek odnáší jemný písek a větrné víry ho ve vývrtkách zvedají vysoko do oblak. Vítr a vichřice dávají do pohybu obrovská mračna písku. Ta mizí v dálce, jako písečné duhy, zasypávající nelítostně vše živé. Poutník se po několika metrech ztrácí v písečné vánici. Mizí v hnědavých oblacích prachu, který ho oslepuje a proniká oděvem až na tělo. Je vdechován nosem i ústy až do plic, nutí ke kašli, nos svědí a oči pálí. Písek skřípe v zubech, písek a zase písek, zanáší políčka s úrodou. Zvedá sypkou ornici s osivem a nese ji do pouště. Poušť postupně rozšiřuje své panství i na zatím ještě obdělávaných polích, rohatce,
Ratiškovic, Dubňan, Vacenovic, Vracova i Lužic. Jejich obyvatelé ze všech sil bojují o chléb s přírodním živlem. Písek však neúprosně vítězí. Odborníci soudí, že není v lidských silách zabránit postupné přeměně okolí na písečnou poušť. Cítila, že na druhou nohu. Kde? Takovýhle mravenci, vidíš ho? Jo, ale... Ty, ale on je to ne. Podáš je běh, tady. Tato poušť tak našla přemožitele. Byl to lesní inspektor Jan Bedřich Bechtel. Pocházel z Porení, kde se setkal s úspěšnými pokusy osazování písčin kanadskou borovicí. Tato dřevina se přizpůsobila četným lesním požárům. Její šišky získávají klíčivost, až když projdou požárem. Holky, čí je to památník? Památník je Jana Bedřicha Bechtela. Malé stromky ve spálené pustině úspěšně rostou a mají tak šanci obsadit spáleniště jako první a nedávají šanci konkurenci. Bechtel vyzkoušel, že tato borovice má šanci zalesnit i Moravskou Saharu. Při rozumném lesním hospodářství tak může tento les vytvořit podmínky pro obnovu půdy a tak později umožnit opětné zalesnění bývalé doubravy listnatými stromy. Tyto názory však nebyly tehdejší lesnickou vědou uznávané. Lesní odborníci tvrdí, že s písčinami se nesmí hýbat, aby ještě více nevysychaly a mohly se zakořenit suchomilné traviny, které postupně živené mlhou mohou zpevnit písečné pláně. Tvrdili, že narušení krajiny výsadbou stromků, které se v písku stejně neujmou, vysychání pouště ještě urychlí. Bechtel však byl svou myšlenkou úplně posedlý. Neúnavně pokračoval ve výsadbě na velké ploše pouště. Potřebovalo proto obrovské množství sazenic. Po roce 1841 mu je mohla levně dovážet nově otevřená císařská Ferdinandova dráha. Za 30 let usilovné práce v letech 1823 až 1853 tak zalesnil celé 4000 hektarů pouště od Bzence po Rohatec. Za zpěvu se rodí nový les. Tak tehdejší noviny popisovaly jeho práci. Pro nedostatek peněz zapojil do výsadby mládež. Hoši poponášali napjatou šňůru, uzly na ní určovali vzdálenost sazenic. Řady děvčat s motykami kopaly čtvercové jamky. Další do nich sadili sazeničky. Kořeny namáčeli do jílovité kaše a zašlapávali bosýma nohama. Jejich zpěv doprovázel výsadbu po celý den. Mezi sazenicemi borovic sadili brambory. Každá dívka měla svoje bramborové pole a povinnost při okupávání udržovat také sazenice borovic. Když borovice vzrostly a nepotřebovaly okupávání, neměly brambory dostatek slunce a děvčata přišla na nové výsadby. Rozsáhlé písčiny se pozvolna začaly zelenat. Kutálí se ze dvora takhle velká brambora. Neviděla, neslyšela, spadla na ní závora. Kam koukáš ty závoro, na tebe ty bramboro. Kdyby tudy projel vlak, byl by sebe bramborák. Tuhle medaili dostal Bechtel za zalesnění Moravské Sahary. Bechtel se však nedožil úspěchu svého díla. Vzrostlý les si mohl pouze představit na svých zalesňovacích plánech. Nedožil se ani doby, kdy správnost jeho postupu uznala lesnická věda. Jeho jméno by jistě upadlo v zapomenutí. Nestalo se tak zásluhou jednoho z hochů, který se jmenoval Hrdlička. Ten se stal úspěšným lesníkem a nakonec lesním radou. Tento nadšenec Bechtelova velkolepého díla se rozhodl postavit mu pomník. Tento nevysoký kamenný obelisk stojí u Bzeneckého přívozu, aby pokoření Moravské Sahary připomínal i budoucím generacím.
Pomník byl odhalen 30. července 1906. Z Moravské Sahary, patřící původně mezi panonské písečné stepy, zbyly jen zlomky, a to díky vojákům a železničářům. Armáda totiž část této lokality využívala léta jako cvičiště a její povrch proto zůstal nezměněný. Nyní ale zarůstá lesem a kolem železnice musí být kvůli možnému vzniku požáru ponechán nezalesněný pruh. A kdo to poškrtil? V 19. století lesník z Poriní Jan Bedřich Bechtel.